Tak jedeme. Ty natáčíš? Jedeme. Je, ty jedeš brum-brum. Brum-brum, děláš to mi. Novokružní jízdu jedeš po kuchyni. Je. Abych na něho viděla taky, Vítku. Jo. Tak. Počkej, já jdu vedle tebe. Takhle jedeš. On se drží. Jo, do pokojička si jdeš podívat. Už jsme dlouho nebyli. Je. Kouká na mě. Jo, se podívej na všechny hračky. Se kouknul na mě. No. Asi jsem myslela, že jsi taky hračka, ale nějaká velká. Kuchni tu mi. Jedeš, papa. Tak otočka, kluci. Jo, ty bys si tam něco podal, viď? Ne, Vítulko, tam nemůže nic brát. My máme hasiče. Pojď. Tak udějte pápa, kluci. Pápa, Julinka může udělat taky pápa.